televize Markýza uvádí americký seriál Krok za krokem. Po kom ty děti jsou? V českém znění Pavel Zedníček, Helena Fridrichová, Jana Páleničková, Filip Jančík, Michal Jagelka, Kamila Špráchalová, Lucie Vondráčková, Michal Birger, Jan Škvor. České znění připravili Ivana Breznenová, Lenka Šmídová, Leoš Martínek, Jiří Šesták, Dagmar Vrbovcová, František Seidl a Jana Semšová. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského.